jste filmoví nadšenci. Přijďte do Cinema City na maraton nominovaných filmů. Zopakujte si úspěšné trháky, které jsou letošními horkými kandidáty na film roku. Joker, Le Mans, Malé ženy, Parazit, Judy nebo novinku 1917. Čím více filmů uvidíte, tím méně zaplatíte. Maraton trvá až do 16. února. Nejlepší místa zakoupíte online na www.cinemacity.cz nebo na pokladně kina.